Milíčova kaple je velice blízká mému srdci. Nejen, že jsem se podílel na její architektonické podobě, ale především tam chodím na kulturní pořady. A nejvíc oceňuji českou mši vánoční od Ryby, která je tam snad nejkrásnější, protože hudebníci jsou přímo na vzdálenost lidského dechu od návštěvníků. A prý kapli chybí peníze na tyto projekty, tak vyndejte kapsy a něco dejte.